Vyučil se lakírníkem. Avšak pracoval jako zámečník ve škodových závodech v Plzni. Po několika peripetiích v ochotnických spolcích, válečném divadle během vojenské služby za první světové války, několika angažmá u kočovných divadelních společností, neúspěšném pokusu založit vlastní divadelní společnost, angažmá v různých oblastních divadlech, zejména v divadle na Kladně, 1924 až 1928. Které pak na jeho počest společně s divadlem v Mladé Boleslavi neslo jeho jméno. Krátkém působení v osvobozeném divadle v Olomouci 1929 a v Brněnském národním divadle 1930 nakonec i zakotvil po nabídce K.H. Hillera v roce 1931 v Pražském národním divadle. Zde působil až do roku 1958. Kdy v důsledku těžkého onemocnění musel přestat hrát. Členem Národního divadla byl až do své smrti. V letech 1944 až 1945, kdy Národní divadlo kvůli nacistickému zákazu nehrálo, se pokoušel i o vlastní dramatickou tvorbu. Dále zde také působil jako režisér. Vzhledem ke svému levicovému smýšlení a své tehdejší politické angažovanosti působil v Národním divadle i jako šéf činohry. V letech 1951 až 1953 a dále také jako hlavní režisér. Jednalo se o výrazného a dosti typického představitele výrazných charakterních postav. Často hrál prosté a moudré chlapíky pocházející z lidu. Ve filmu začal působit již v roce 1928 a hrál téměř až do své smrti.